Strašně rychle nám připraví ti peníze. To je ono, to je ono. Ok, level 8, poprvé v historii, to je maximálně loot, který můžeme mít. Je, Berunix Breaking Frasu, další videa, je to konečně tady. Půl roku v kuse, nedělám si srandu, půl roku v kuse, čtu komentáře. Vašku, prosím, podívej se na hru Battle Cats. Vašku, natoč Battle Cats. Vašku, znáš Battle Cats? A jakože, ne, neznám. A teď jsem se na to podíval, koukám, že podle názvu Battle Cats, bojový kočky, za to zachraje. Koukám na tu grafiku, tu je ta hra, musí být japonská, je to velice krásný. Já myslím, že tady budeme dál zdržovat. Pokud se rádi, jsem konečně na tuto hru se podíval. Můžete nechat like, potřebujeme 2000 lajků, můžeme se nad tím pokračování hned zítra, další den. Každopádně, už klikám na play a jdeme zjistit, o co tady jde. OK, právě jako jsme v Koreji. Neříkal jsem to, ta hra musí být z Asie. To je jako naše kočka. Počkej, kočka? No, má podobný tvar jako Killzone, což je docela ošklivý říct, ale jo. Killzone, pokud nevíte, můj jeden z mých psů, to pěkný boost. I tak ho velice miluji, takže dáme etek a jdeme prozkoumat tuto hru společně. The battle begins. OK, nevím, proč zápasíme, nevím, jak zápasíme. OK, zaútoč na enemy základnu, prostě na nepřátelskou základnu. OK, tohle je naše základna, to je naše jednotka a tohle to jsou naše peníze. OK, v Koreji, dobře, naše základna je prostě jedna velká kočka s kanonem se satelitem. Oh, počkat, klid, tady už je nějaká. Počkej, proti čemu zápasíme? OK, tohle to je hrad nepřátelské Koreji. Nevím, proč jsme zrovna proti Koreji, ale to je jedno. A tady to je jejich kočka. Kámo, já myslím, že na jejich kočka vypadá až moc jako kočka, takže naše 100% vyhraje. Čup, halo, kámo, to je jaký útok? Dost ne asi. Máme silnější zkus, silnější stisk našich zubů. Easy. Tak, tady máme nějaký level naší základní, díky který potom vyděláme víc peněz rychleji, to chápu. Zvýší se nám maximální peníze. A tady vpravo vidím nějaký, tak tady vpravo dole se taky něco nabíjí. To nevím co je, každopádně máme zatím jenom jednu jednotku, tož snad nějakým způsobem se vyřeší. A jo, čím větší level mám, tím rychleji ty peníze vydělávám, takže hodíme tam rychle nějaký jednotky, ale chceme asi vylepšit si ještě level, že? OK, co je tohle? To je kanon, můžeme střílet kanonem, OK? Pojď. OK, to funguje docela v pohodě. Akorát tam mám malý dosah, nevadí. Máme pátý level už, díky kterému vyděláváme mnohem rychleji peníze. Každopádně furt máme jenom jednu kočku. To asi bude muset potom dát nějaký upgrade nebo něco takového. Netuším. Podíváme se potom. Každopádně moje kočky vypadají tak teda zatraceně alfa samecky, že Korea by se měla vzdát, tím než tam dojdu prostě. Bohužel nemá šanci. OK, na levely už kašleme. Kašleme na levely, prostě naspawnujeme co nejvíc koček, který můžeme mít a jdeme dál. No, koukejte na to. My úplně válcujeme, my je neskutečně válcujeme. Koukejte na to. Během chvilič prostě jenom sotva přijde tuhle ta jeho kočka, tak už prostě je pryč. Bohužel na tuhle tom světě můžu být jenom jedny alfy kočky. A to jsme my s tuhletou základnou, s takhle pěknou základnou oproti jeho základně, bohužel nemá šanci. OK, tady máte životy jeho základně, má 1000, já mám taky 1000. Bohužel už nemá plný 1000, už má 700. Takže magický tleskanec a dokončíme ho. 3, 2, 1. Easy, máme to, 40 životů, 20, je to tam náš první level, tutoriál je hotový, dáme victory, 1000 zkušeností a získali jsme nějakou truhlu, kde je super kimchi nějaký, nevím co to je, ale ani nevím k čemu jsou ty body, ale hned jdeme to prozkoumat. OK, OK, máme nový věci, je to všechno klik, je to všechno bliká, OK, odměnu za to, já jsem dostal odměnu za to, že jsem se přihlásil, to je krásný, nice, OK, tady máme nějaký mise, tady máme nějaký menu, co máme za mise, chápu, moc složitý, musíme zabít někoho, musíme něco vylevelovat, to je jedno, dáme tady upgrade a v upgradeu si můžeme vylepšit naší základní kočku, ale zároveň si můžeme koupit novou kočku, protože tank kočka má víc životů, je silnější, je drsnější. A jak si ji koupím? To už mám koupený? Nemám, už ji mám koupenou, tak. OK, a tady ještě jedna, tady je Cat Cannon a to není kočka, to je vylepšení kanonu. OK, vylepšíme jej kanon, máme nula experience, nula zkušeností, tím pádem nemůžu dělat už z ní dát start a jít se podívat na další lokaci, což je Mongolsko. Nevím, jak si vyzložil Mongolsko, abych ho rozsekal, ale jdeme tam. Let's go. Nazdar, nazdar, nazdar. OK, tady mají takový stan, oni mají takovýhle stan a oni nemají ani to dělo. OK, první věc, co udělám, budeme chtít nastakovat co nejvyšší level, co nejrychlejší. A jako on vydělávali víc peněz, takže počkáme ještě, on než přijde tu ten frajer, tak to chvilku potrvá. A zároveň ten frajer toho moc neudělá sám, takže se nemusím bát, jakoby, bylo by fajn, kdybych měl 1000 životů, ale jakoby můžu vyhrát i s pár životama, takže chvilku ještě asi počkáme, nebo možná pošleme jednu. Pošleme jednu kočku, ta se postará o tu první stopro. Co to je? Kamo, co to je? Já myslím, že hráme kočky proti kočkám a na nějaký hadí. On má hada, to není fér. Jak jako hada? Jak hada, OK, dávám level 4. Budu doufat, že to stihnu dřív, než se mi dostane na tělo. OK, dáme tam radši další kočku. Bohužel asi dostaneme trochu damage. Nevadí, za chvilku máme laser. Laser se o to postará v pohodě. A já mezi tím mohu použít tankovací kot. Ne, dáme laser na skladanou a teďko dáme level up a počkáme si na tankovací kočku. Jdeme na to. Nebo víte co? Na kombo tankovací kočky a k tomu ještě normální. Jdeme na to. 3, 2, 1. Máme 150, dáme normální. A až co to sakra je? No, co to je? Jsem myslel, že bude pro trochu jinak. Proč to vypadá jako chodící klobása, taky malý boost chodící, krása, dáme tam dalšího a čekáme na další levely, podle mě
Tuhle ty frajeři to ukončí už bez mojí pomoci. Bez mojí pomoci už jsem vyhrál. Koukejte na to. Nebo ne? On se brání s těma hadama, že ty hadi jsou silní. Hadi toho vydrží hrozně moc. To není fair. Ok, další level. Jaký je maximální level? Asi do nekonečna to neuvidíme, uvidíme. Každopádně, jo, bohužel snaží se, ale není to dostatečné. Naskledanou. O, náš kanon si vylepšil takým způsobem, že teďko dostřelí dál ten kanon. Ok, to je super. To se určitě vyplatí. To se hodí. Ok, máme 240, dáme to na další level up. Uvidí, kam se s tím dostaneme. A ty peníze, ty kokočičí vyděláváme strašně rychle. Strašně rychle nám připraví ty peníze. To je ono, to je ono. Ok, level 8, poprvé v historii, to je maximální level, který můžeme mít. A kouta, tak jsou silný ty naše kočky. Já jsem nikoho nového nespawnoval a oni prostě furt jsou tady a ničí to neskutečně. Pošleme tam další a uvidíme, co s ním poberou. Prostě enemáci, nepřátelé z Mongolska. Uvidíme si, co když zaútočíme i na Českou republiku. O můj bože, chci to hrát tu hru? Co když budeme zničit sami sebe? To není úplně dobrý. Ok, ten laser bohu dostřelí jenom sem. Ano, laser dostřelí jenom sem. Nevadí, nevadí. Už nepotřebujeme naštěstí tyko v tom kole. Koukejte, kolik jich tam máme teďko už. Nemají šanci, bohužel. Je to tam, Mongolsko, bohužel. Nedokázalo odolat proti nám. A jo, další upgrade nás čekají, doufám. Nějaký pěkný upgrade. Ok, tady jsou zbraně. Já chci další kočku. Jiná další kočka, special cats. Oh, ne, to není ono, to nějaký bůh, to nechci. A potřebuju si vylepšit na moje kočky nejdřív. Potřebuji asi vylepšit tuhle ty kočky. Potom se mi odemknou nový asi. Ok, vylepšíme tu základní, ať je co nejsilnější. A uvidíme. Tady je obchod nějaký. Co je v obchodě? A ok, to je za kočičí jídlo, si můžu kupovat další speciální věci. Já to nechci teďko. Mise. Claimne misi. A z mise máme kočičí jídlo. OK. A v menu máme truhlu, kterou jsme ještě neodevřeli, takže otevřeme teďko. Nevím jak, ale potřebuji klíč asi, že? No OK, tak nic. Jdeme na start a jdeme se podívat do Číny. Tam by mohla být nová kočka, že? Uvidíme, co budeme mít nepřátelé, třeba tam něco dokážeme ukrást si pro sebe. No dobře, to už umíme začátek, takže jak jsou daleko, kouďte na to, tohle je dvojnásobná, možná trojnásobná vzdálenost, jak byly ty předtím, OK. Čínská zeď samozřejmě, tuto bude o něco těžší už pravděpodobně. Každopádně, jak to je daleko, můžeme se vylevlit, než dojdou, podle mě. Hlavně stihneme level 4, než dojdou k nám ty první kočky, takže jo, to je naše strategie, v pohodě. Jednoduchá strategie. Tak, máme stovku, oni jsou teprve v půlce, tady už je další had. Jako už jich jde hodně, ale to dokážeme zastavit, podle mě, to dokážeme zastavit. Máme vylepšený kočky vlastně na 3 levely, jsme si je vylepšili, že podle mě tuhle ta kočka dokáže se mu raz, dva, tři lidi. Podle mě bude extrémně silná teďko, koukejte, já raz, dva, tři, mrtvej. Raz, dva, oh, ne, a počkat, co? Ona se mi spomnula další a neumřela, aha, ona jenom skočí dozadu, takže skočí dozadu, znamená, že je mrtvá. Aha, nice. Ona je nesmrtelná skoro. Okay, dáme jako kanon a je to hotový. Naskledanou. Level 6, tak. Hezky počkáme si na levely a potom tam nasadíme takovou armádu najednou, že to zničí na jeden zátak úplně v pohodě. Tak můžeme zkusit poslat tu jednu jedinou kočičku. Jak se vypořádá tady se 4 frajerama? Schválně po jednom. Půjde po jednom. Raz, dva, tři, čtyři. A neumřel. 5, 6. Furt nic. Ten had je silný. Ten had se nezdá, ale fakt silný. Ne, ona umře. O, a zabila toho hada aspoň. Ok, máme level 7, hodíme tam další kočičku. Brzo máme další ten kanon, takže velice spokojen jsem. Dáme další level. Bude to maximální? Ok, je to furt maximální level. Musíme si vylepšit to, aby to nebyl maximální level. Chápu. Ok, hodíme tady hezký laser a hodíme sem konečně nový kočičky. Jdeme zničit velkou čínskou zeď. Je mi líto, musíme to udělat. Ok, už jsem nasadil neskutečný tempo. Kouj na to, kolik tam koček, kolik ještě jde. Neskutečný. Podle mě to bude hodně rychlý, to bude hodně rychlej konec, bohužel, nemá žádnou šanci, jsem na vysokém levelu, tuhle ty hry hrajeme každý den, už rok v kuse, hrajeme nějakou hru, takže, a k tomu ještě hraju na streamech, lolko a další hry, takže, jo. Tohle zatím je docela v pohodě. Nechci, aby to vypadalo, že flexím, ale mám novou kočku. Počkat, co? Jaká to je kočka? Ano, co to je? Exket, to je sekerová kočka. Máme ji, hned ji vylepšíme. Vylepšíme i tu tankující kočku a jdeme na to. Jdeme si ji hned koupit. Jdeme na další zápas, šup. Já ji chci vidět v akci. Okay, už chápu, proč ta hra se vám líbila. Mně se taky velice líbí. Máme energii, Tajsko, jdeme do Tajska. Jdeme se podívat do Tajska. Pojď. Wow. Za 200 je. OK. Budeme muset šetřit. O, Tajsko má zase novou. Každý enemy, každý nepřítel má svou vlastní základnu. To je pěkný, to je moc pěkný od té hry. OK, už jdou první jednotky. Co nepřátelé budou mít v Tajsku nový jednotky? Nebo jsem jediný, kdo má něco novýho. Zatím od nich chodí jenom kočky a jenom hadi, ale uvidíme, kam se posuneme. OK, ten had je nějaký rychlejší než předtím mi přijde. Hodíme tam jednu normální kočičku, ta se s tím popere a mezi tím vylepšíme opět svoje levely. Strategie je podobná. Jednotky jsou
nový. Let's go. Ok, my už víme, že jedna naše kočička základní dokáže porazit sama toho hada, takže jsme v pohodě. Teďko bychom měli zabít. Nice. Teďko umře ta kočička, takže hodíme novou. A za chvíli máme na další. Co to je? Co to je? To jsou lidi? Halo, to není fér, ne? Asi trochu. Co to jde tady? Proč jsou tak malinký, ale proč jsou tři? Halo, co to je za jednotku? Taky počkáme, až přijdou tady do toho orange. Asi je radši smažeme, protože nechci riskovat, že nás rozsek. Oni přežili! Laser! Co to je zač? Oni jsou extrémně silný. Co to je? Oni mě ničí. Wow, ok. A jdou další. Ok, na ty lidi si musí na pozor. Oni mi ubrali 120 životů a přežili laser ještě. Co to sakra je? To je velký špatný. Oni jsou fakt silný. Ok, potřebujeme rychle další level up. Už mi chybí jenom dva levely a budu na maximálním levelu. A potom tam hodíme naší novou kočku, která se s tím párat sakra nebude. Ok, jdeme na to. Hodíme radši tankující kočku. Hodíme radši tu velkou kočku, protože oni jsou fakt silní. To není sranda. Já si nenašetřím na maximální level teďko. Já potřebuju ještě jeden upgrade. Nechte mě ho dát, prosím. Děkuju. Ok, dáme radši rychle laser a je to tam. Máme to. Maximální level a teďko šetříme na naší novou jednotku kočku se sekirou za 200 kožitých dolarů. Let's go. Pojď do akce. Koukejte na ní, jak je velká. Je otroč. Kočičku větší než normální, ale má armory a ještě má sekiru. To je ono. Ta se s tím nepáře, koukejte na to, jak jede. Dáme tam hned další. Tuhle ten level mi vyhrál jenom tuhle ty kočky, protože jsou totální alfa samci. Totální. Let's go. Nesmrtelní, oni jsou nesmrtelní skoro. Koukejte na to, jak bylo tam. Je ta první, ta ještě ani jedna ještě neumřela. Ani jedna. Wow. Oni jedou hrozně moc. Oni jedou hrozně. Vůbec nic se nezajímá, prostě jedou dál. Koukejte na to. Wow. OK. Podle mě velice dobrá koupě a velice dobrý využití zkušeností, takže jo. Tuhle ten level je pro nás už teďko jednoduchý. Je mi líto. A musím to takhle říct. Ok, oni mají 30 poškození. Koukejte, jak rychle se sekají ten chrám, WTF. Ani jedna neumřela, ani jednu nedokázala zabít. Ok, já myslím, že na tohle tomto krásně můžeme zapíchnout. V nejlepším to můžeme zapíchnout. Každopádně, tuto hra mě mile překvapila. A pokud i vás toto video bavilo, chtěli byste pokračování hned co nejdřív tohoto dílu, můžete se to nechat like, potřebujeme 20 lajků, udržíme to hned co nejdřív. Záleží na vašem zájmu. Každopádně omlouvám se za dnešní světlo. Je trochu jiný než jindy, protože se mi rozbila lampička, rozbilo se mi prostě žárovka, musel se dát jinou, takže jako dneska to bude trochu jinak barevný. Každopádně to je takový malinký detail. Já mám skvělý kůž, jsem dneska dívali, pokud vám video můžete nechat like, tak takže odběr na kanál, už nemáte. Prát tlačítko, odebírat to, vodně jsem teklo, tak takže video můžete sdílet vším kamarádům, kamarádka něco společně a společně startovat tu sérii, pokud to chcete sérii. Záleží na vás, ok. Každopádně, pokud byste chtěli více kontentu herního, další můžete přijít na Twitch TV on Cancer 18 plus stream každý den, Diamond plus gameplay z LOLka, budu se nás těšit. Každopádně ještě moc skvělý kůž, že se dívali na brzo, za pár u našeho videa, sám se budu těšit, mějte zatím krásně a na sklep!